Ahoj Sebastiane, já tě vítám v Ostrově na filmovém festivalu Oty Hoffmana. Jsi tady poprvé? Dobrý den, nejsem, je to vlastně podruhé, co tu jsem. Takže loni, pokud si vzpomínám, nebo předloni možná? Podle mě to bylo předloni, možná ještě díl. Ale je to dávno, nepamatuju si přesný datum. Já vím. A ty jsi tady dneska jako zástupce seriálu Jedna rodina. Je to tak. Jak tento seriál vůbec, nebo jak jsi se dostal do tohle seriálu? Musel jsi projít castingem, nebo si tě prostě vybrali, protože už tě znají? Prošel jsem castingem. Vybral si mě pan režisér Dan Vladyka. Doufám, že to čtu správně, nechci urazit. Tak to bylo přes casting, no. Vlastně to mělo asi 2-3 kola. Seriál je velmi úspěšný. Asi i ty v něm hraješ rád. Jaký je to hrát s těmi hereckými velikány, co tam jsou? Jo, je to super. Taková, všichni jsou v pohodě, sešel se rád bavit, je to fajn. A nezameškáš moc ve škole? Teď ani ne, dřív jsem měl podle mě víc dnů, ale teď se mi to zase vrací, takže jako dá se to nějak jako skorigovat, docela v klidu ještě. A ty jsi v 9. ročníku? A hlásíš se kam teda, jestli se můžu zeptat? To já ještě právě nevím, ještě školu vybranou nemám. Už bych asi se na to měl podívat, ale nějak jsem se k tomu ještě nedostal. Ale... A o konzervatoři si neuvažoval? Konzervatoř, asi jsem... Nějak jsem nepřemýšlel, já bych chtěl Gimple. Skvělý. A třeba z toho natáčení nějakou veselou historku, nebo naopak takovou nějakou záludnou? Veselou historku... Stav mě vytáhla žlíka, ne, veselou historku. No, když tak psal, tak všechno je veselá historka, tak nějak, ale... Co si pamatuju, jsme se bavili ještě před chvílí, že jsem utíkal vlastně z baráku, takže jsem se jako slaňoval z okna. Tak to jsem tam visel na baráku, to bylo docela fajn. A Eva Holubová, to je paní herečka, jaká ta je? Já s paní Evou moc netočím teda. Ona točí hlavně s Loty a s Oliverem. Já jsem jí tam viděl jako fakt málo, ani jsem se s ní nějak nebavil, ale jako působí v pohodě. Super, a můžeme tě v nejbližší době vidět v nějakém filmu? V nějakém filmu ne, teď. Já teď točím fakt jenom tu rodinu, točíme to už 2 roky vlastně, takže nic jiného se nějak do toho nevpletlo. Super, já ti přeju, aby ti všechno vyšlo, jak škola, a třeba tě tady zase uvidíme. Děkuju, naschledanou.